máte slovo. Tak děkuji, paní předsedkyně. No, kolegovi Michálkovi se podařil opravdu zázrak, protože potom náš poslanecký klub tady tleská víc vystoupení Karla Haase než třeba mě, že jo? Tak... Což mě teda jako zamrzelo, jo? Ale z hlediska toho obsahu to chápu. To je první poznámka. Druhá, no mimochodem už na té debatě vidíte, kam se to vlastně posunulo. Tohle je novela zákona o elektronických komunikacích a vy se tady bavíte o digitalizaci. Pane ministře, vy jste přišel, vy tam dáváte přílepek, ke kterému už tady kolegové hodinu a půl mluví, místo aby jsme řešili o kompetencích ČTU, o telemarketingu, o navolávání, o novele zákona o elektronických komunikacích. Aby vás, pane ministře, vyzval, když jsem vás viděl, jak jste sem přišel, abyste tady obhájil tenhle ten svůj pozměňovací návrh, který nám kontaminuje tu debatu. Veďte si tu digitalizaci v nějakém jiném bodě, laskavě. Jo, to jako, tady musím říct, to sem vůbec nepatří. Je to přílepek a já znovu zopakuju, když ten přílepek projde, tak vy znehodnotíte to, co tam je užitečné pro spotřebitele. A poslední poznámka, to si nemůžu nechat ujít, kolega Jakub Michálek tady psal od Sáno, tak tenhle ten nesmysl, vy tady teďka 3 roky vládnete v Praze, vládnete spolu, zatím tak bych mohl použít tu vaši zkratku od sráti, že jo, jako ODS Piráti, jo, to není nic prostého, paní předsedkyně. A nenamítám. A to je vlastně všechno, tak já vám děkuju.